Dobrý den, přátelé. Tak jsme přežili další víkend a zase se posunuli blíž ke konci tohoto roku. Už zbývá jen 145 dní. Když se podíváme do kalendáře, tak zjistíme, že dnes má svátek Soběslav a to je mužské křestní jméno, které má západoslovanský původ. Jeho významem je sám Soběslavný, mající svoji slávu nebo svůj vlastní zákonodárce. Jméno Soběslav nosil český kníže Soběslav I. a Soběslav II. z dynastie Přemyslovců nebo moravský Markabě 14. století Jan Soběslav Lucemburský. A toto jméno má i ženský protějšek ve jménu Soběslava. Mimo Soběslava a Soběslavy dnes slaví své jmeniny i Soběbor, nezamysl, Virgin a Virginie. Navíc je dnes Mezinárodní den koček a pozor, dámy a pánové, nevím, jestli to nějak souvisí s těmi kočkami, ale dnes je také Mezinárodní den ženského orgazmu. Tak a teď se trošku na skok podívejme do historie. Tak například v roce 1877 taneční mistr Josef Videa vzlétl balónem ze zahrady Nuselského pivovaru a stal se tak prvním českým pilotem. V roce 1884 zemřel Miroslav Tyrš, historik umění, estetik, profesor děj na Univerzitě Karlově a zakladatel Sokola, který se narodil 17. září 1832. 8. srpna roku 1945 v rámci druhé světové války vyhlásil Sovětský svaz válku Japonsku a začala sovětsko-japonská válka, Zvaná také srpnová bouře nebo bitva o manžusko, a tím významně přispěl k definitivnímu ukončení druhé světové války. Téhož dne i roku byla uzavřena londýnská dohoda o stíhání a potestání hlavních válečných zločinců Osy. A v roce 1963 došlo k velké vlakové loupeži v Anglii kdy genk 15 lupičů ukořistil celkem 2,6 milionu liber v malých bankovkách. Nemyslím si, že je to až tak důležitá věc v dějinách, i když je s oblibou připomínána, a byl o tom dokonce natočen i film, ale říkám to proto, aby bylo naprosto zřejmé, jak jde svět ku předu. Tehdy nevýdaná věc ukradnout 2,6 milionu liber. Ovšem, co je to proti dnešním zlodějnám v řádech miliard, že? A nepotrestaných. Tak to bychom měli za sebou historické okénko. Žádnou pranostiku pro dnešek nemám, než jsem žádnou nedohledal, takže mohu jen posloužit informací, že podle výsledků měření pražského Klementína bylo nejteplej v roce 2015, to naměřili 36,8 stupně Celsia, a naopak nejchladněji bylo v roce 1833, kdy teploměr ukázal 8,9 stupně Celzia. Tahle informace zcela jistě natchne různé ekoteroristy, protože globální oteplování je zkrátka globální oteplování. Tak to by pro začátek stačilo a před monitorem je nějakých 55 minut plavby neklidnými vodami mediálního prostoru. A hned na začátku je tu Jan Campbell a jeho úvaha Tajvan a jak dále. Úterní provokativní a podle mého hodnocení formálně zákonná návštěva paní Pelosiové na Tajvanu dovoluje nejenom mě nahlédnout do hluboké studně s vysychajícím množstvím pro život a vývoj euroatlantické civilizace životně důležité vody pro spolupráci, soužití a sdílení. Zatímco Nancy Pelosiová se setkává s prezidentkou Tchaj Jingwen v Taipei, čínská lidová osvobozenecká armáda oznamuje obklíčení ostrova nejméně šesti vojenskými cvičeními. Jedná se pravděpodobně o začátek snad jenom týdnů trvající odvetných akcí. Během dnešního ranního setkání Nancy Pelosiová ve středu v poledne, kdy pracuji na příspěvku s Chai ying Weng, její projev byl plný patosu. Dnes svět stojí před volbou mezi demokracií a autokracií, řekla 82-letá předsedkyně sněmovny reprezentantů USA. Její o něco skromnější a věcnější vystoupení Thai nemělo jen signalizovat železnou a oboustranou podporu USA ostrovnímu státu ale i vyslat světu zprávu, že dvě vůdky něj jsou schopny a ochotny vzdorovat Číně a západní mantře o čínské hrozbě. Tai Yinwen se vyhnula zmínit i jediným slovem o Číně. O to více a jasněji mluvila Tajvan neustoupí, uděláme vše, co bude nezbytné, abychom posílili naši obrany schopnost. Program návštěvy Nancy Pelosiové mi není znám, Předpokládám ale, že před podvečerním odletem se objeví u tzv. památníku Yung May, setká se tam s aktivisty za lidská práva v západním pojetí, přičemž nevylučují ani setkání s Voer Kaixi, známý ze studentského hnutí v Číně, a tím prodlouží konfrontační návštěvu ostrova. Reakce na návštěvu Pekingu Obligatornímu předvolání amerického velvyslance v Pekingu Nicholase Barnese, na ministerstvu zahraničních věcí budou následovat nevojenské akce proti Spojeným státům a tím i Evropské unii a Tajvanu. Akce budou doprovázeny částečným zklamáním některých Číňanů, které nelze ignorovat. Například Hu Sitin, bývalý šéf-redaktor Global Times, který před několika dny požadoval, Sestřelení letadla s Pelosiovou dnes spíše ve Vajbo. Skutečnost, že Pelosiva skutečně přistála, samozřejmě ukazuje, že naše odstrašení nestačilo. Ale bylo by přehnané myslet si, že jsme utrpěli pojážku nebo dokonce národní ostudu. Ve skutečnosti konflikt se Spojenými státy teprve začal a je odsouzen k tomu, aby se stal dlouhým a vytrvalým. Nepochybuji, že Hu Sitin. Prorokuje správně. Proč? Peking určitě vyvodí závěry z návštěvy. Chápe, že je po Ruské federaci na řadě, protože Aukus nebyl stvořen pro zábavu vojáků a debilů politiků. Americká diplomacie, armáda a PR mašinérie, která je obzvláště úspěšná, se pustí do dlouhého tažení s cílem vyřadit Čínu ze světové politiky. Například souřadnice jednotlivých cvičení, které zveřejnila státní agentura Xinhua, dovolují tvrdit, že Tajvan bude zcela obklopen a uzavřen ne na týden. Souřadnice dovolí předpokládat, že lodě armády Číny zřejmě také proniknou do teritoriálních vod Tajvanu a alespoň na jednom místě se lodě dostanou do vzdálenosti 9 námořních mil od jeho pobřeží přičemž teritoriální vody se rozprostírají přes cirka 12 námořních mil. Vojenské lodě podpoří hospodářskou odvetu Číny. Dnes ve středu celní orgány Číny oznámili, že zakáží dovoz citrusových plodů z Tajvanu. Proč? Důvody nebudu dnes popisovat, kromě toho byl zablokován dovoz dvou tajvanských odrů tryb. Prý na jejich obalech byly zjištěny koronaviry nevylučují další ukázku hospodářských svalů Čínské lidové republiky. Ty mohou způsobit zmatek a dlouhodobé bolení hlavy zeleným a fanouškům elektrických automobilů v Evropě. Co mám na mysli? Čína si zjevně nepřeje vojenskou eskalaci a proto již pozastavila dovoz produkce z více než 180 tajvanských potravinářských společností. Kromě toho byla s okamžitou platností zastavena investice a výstavba továrny v USA na akumulátory pro elektrická auta ve výši několika miliard dolarů, a tím způsobena ztráta deseti tisíc nových pracovních příležitostí. V době před volbami do Kongresu USA to není vůbec žádná maličkost. Nebude to žádná maličkost pro Evropskou unii a Ruskou federaci. Kdyby se blokáda Tajvanu měla týkat výroby a exportu elektroniky, polovodičů a tak dále. přidám k tomu skutečnost, že ruské společnosti si začaly půjčovat v Juanech precedent pro celý ruský tech, který představuje místění dluhopisů v Juanech společnosti Rusal. Vyhlídky pro kvetoucí dolar a euro v budoucnosti se zmenšují. To přesto, že pro efektivní financování v čínské měně je potřeba, aby společnosti vyvážející zboží a služby do Číny si půjčovaly. V současné době tato podmínka představuje výzvu pro Ruskou federaci. Její řešení urychlí ale návštěva Pelosiové na Tajvanu i ve spojení s nejnovějším zmrazením ruských aktiv v hodnotě 1,2 miliardy eur ve Francii. Bez zápočtu zablokování aktiv Ruské centrální banky. To představuje nenávratnou ztrátu důvěry a určitého druhu pocty stability státu. Historický rozměr návštěvy Pelosiové. Nemohu si pomoci, ale na základě mně dostupných informací se vytvořil u mě dojem, že kdyby obě strany, Spojené státy a Čínská lidová republika, dělali méně hluku. Návštěva Nancy Pelosiové na Tajvanu by pravděpodobně vyvolala jen zlomek veřejného zájmu. Při pohledu z druhé strany na návštěvu ale konstatuji, že bychom se nedověděli tak rychle a jasně, co si myslí zelení v Evropském parlamentu. Zelený politik Reinhard Bütikofer, který je považován za jednoho z nejlepších znalců Číny v Evropském parlamentu, se vyjádřil v rozhovoru se Stefanem Braunem pro dnešní Sidojče Zeitung. O možné eskalaci konfliktu mezi Čínskou lidovou republikou a Tajvanem. Pan Bitykofer vysvětluje agresivitu, s jakou Peking postupuje a co by se Západ měl poučit z války na Ukrajině. Doporučuji seznámit se s celým rozhovorem z několika následujících důvodů. Za prvé, Čínští lídři považují jakékoliv diplomatické kontakty mezi cizími státy a Tajvanem za urážku a útok na jeho územní celistvost. Prezident si formuluje jako jeden ze svých velkých cílů sjednocení, o kterém jsem v posledních dvou letech několikrát podrobně psal. Za druhé, zelení Evropané, Japonsko a USA nikdy nepřijali zmíněné skutečnosti. Potvrzuje to koaliční semaforová dohoda, která tvrdí, že změna status quo v tajvanském průlivu by měla proběhnout pouze mírovou cestou a po vzájemné dohodě. Konflikt by byl nebezpečnější, kdyby se demokracie po celém světě prý zdržely pokračujícího ujišťování o solidaritě. Za třetí, na otázku, zda je Tajvan v nebezpečí, pan Bitykofer v podstatě odpovídá, že Taiwan je velmi intenzivně napadán Čínou různými prostředky, včetně vojenských hrozeb. Někteří strategové tvrdí, že mezi lety 2027 až 35 bude riziko invaze z pevniny obzvláště vysoké. Nebezpečí lze skrotit, pokud Peking pochopí, že taková agrese by měla pro samotnou lidovou republiku velmi vysokou cenu. Cenu za oddalování sjednocení podle vlastního hodnocení situace a trendů bude platit především Evropa. Proč? Za čtvrté, protože každé gesto solidarity západu s Tajvanem stojí v cestě ke sjednocení s Čínou. Protože lze očekávat, že tzv. demokratické parlamenty na západě všemožně budou podporovat formální vyhlášení nezávislosti Tajvanu. Návštěva Tajvanu místo předsedkyní Evropského parlamentu paní Bérovou a plán několika členů Evropského parlamentu tam odcestovat později v tomto roce nevěští nic dobrého. Existuje řešení konfliktu? Moudrost ten Xiaopinga, pokud tajvanská otázka nemůže být vyřešena v současnosti, musí být předána budoucím generacím, dnes na základě rozkladu světového řádu, transformace, hodnot a finančního systému a speciální vojenské akce na Ukrajině s popíráním přímých zásahů USA do bojových akcí, které představuje mimo jiné nutnost obdržet povolení k odstřelu amerických raket z USA, bohužel neplatí. Prezident Xi Jinping tak stojí v předveří 20. sjezdu komunistické strany Číny před velkou výzvou a dilema – Prosy, podobně jako pro Putina, existuje otázka ve formě paralely. Budoucí postavení Číny ve světě je stejně tak spojeno s kontrolou Tajvanu, jako postavení Ruska s kontrolou Ukrajiny. Ta nabízí nejenom prezidentům za prvé pozorovat způsob vedení boje a propagandy, taktiku a operativní změny mezi cílů v kontextu hlavního, za druhé nutí nás přemýšlet a reflektovat nedávnou minulost a za třetí indikuje jednat podle rčení, co můžeš udělat dnes, neodkládej na zítřek. Závěr. Evropská unie nehrála a nebude hrát ani v představitelné budoucnosti žádnou vojenskou roli v procesu sjednocení Tajvanu s Čínou, i proto, že svoji roli v hospodářském a finančním sektoru Evropská unie již dnes prohrává a nebude to trvat dlouho, než zcela prohraje. K tomu nelze ignorovat krizi NATO v procesu USA v odcházení ze světové scény jako finanční a vojenská velmoc. Představa, že návštěva Pelosi Pelosiové na Tajvanu pravděpodobně urychlí proces tvorby vojenského paktu mezi Čínou a Ruskou federací, přičemž Indii nevylučují, nevěští ani pro EU a NATO nic dobrého. Další důvod představuje konání vlády kancléře Šolce – jeho vláda se zřekla politiky předchůdkyně kancléřsky Merkel. Zelení ve vládě kancléře Scholze hodnotí její politiku jako děsivou, připouštějící a přehlížející určitou míru závislosti na Číně, kterou EU v čele se spolkou republikou Německo nyní musí v kontextu diktátu sankcí a zahraniční politiky Spojených států překonat. Další problém pro Evropskou unii a Německo představuje absence strategie vztahu EU a Spolkové republiky Německo s Čínskou lidovou republikou, vyplývající ze sankcí a závislosti celé EU na USA. Očekává se, že strategie vztahu bude zveřejněna v první polovině roku 2023. Do té doby nejsou jasná prohlášení možná. A budou k dispozici usnesení 20. sjezdu komunistické strany Číny, bez jejich zohlednění ve strategii a na základě momentu setrvačnosti v byrokracii a procesu odsouhlasení, nebude možné hovořit o nějaké národní nebo EU strategii. Význam českého Tajvance v politice a senátu poslanecké sněmovny České republiky se nenávratně blíží ke svému konci. Jako dnes poslední důvod prohry celé EU v kontextu Číny, Tajvanu a návštěvy Pelosiové se nabízí výzva německé ministrině zahraničí Berbokové k posílení vojenských kapacit EU, aby mohla být rovnocenným partnerem USA. Cituji ve vlastním překladu ze Spiegel. Transatlantické partnerství musí být posíleno, a Evropa musí mít rovnocené postavení se Spojenými státy. Za tím účelem evropské země musí posílit své strategické a vojenské schopnosti. Podle Analeny Berbokové je Německo připraveno připravit půdu pro zásadně nové partnerství západních států, aby tyto byly schopni rovnocené interakce s USA. Nazvala to partnerstvím v oblasti vedení. Připomíná mi to její vyprávění v Turecku z minulého týdne. To vyzvalo ostrou reakcí ministra zahraničí Turecka, které zelenou dámu překvapila tak, že se pokusila své chybu na tlumočníky, aniž by si uvědomila, že je mimo realitu ducha doby. Pojďme dál. Lidskoprávní organizace Amnesty International. Se pustila do ukrajinské vlády s kritikou, že ohrožuje civilisty tím, že při obraně před ruskou invazí zřizuje základny a umistňuje zbraně v obytných oblastech, včetně nemocnic a škol. Informovala o tom ve čtvrtek s odvoláním na svá zjištění. Většina obytných oblastí, kde se vojáci nacházeli, byla vzdálena několik kilometrů od frontových linií. A existovaly reálné alternativy, které by neohrožovaly civilisty. Například vojenské základny, hustě zalesněné oblasti nebo jiné stavby dále od obytných oblastí. Uvedla Amnesty International s tím, že nenalezla důkazy o tom, že by ukrajinská armáda požádala civilisty o evakuaci z přilehlých budov nebo jim při ní pomáhala. Nevládní organizace uvedla, že od dubna do července strávili její pracovníci několik týdnů vyšetřováním ruských úderů v Charkově, Donbasu a Mikolajivu. Z vyšetřování vyplynulo, že ukrajinské síly v některých případech prováděly údery z obytných oblastí a že v uvedených regionech rozmysťovaly jednotky do civilních budov. To, že se ukrajinská armáda brání, nezbavuje povinnosti dodržovat mezinárodní humanitární právo. Ukrajinská vláda by měla neprodleně zajistit, aby rozmístovala své síly mimo obydlené oblasti nebo evakuovala civilisty z oblastí, kde armáda působí, uvedla v prohlášení ředitelka organizace Agněs Kalamárdová. Šéf ukrajinské diplomacie Dmitro Kuleba. Označil zprávu za nespravedlivou vůči Ukrajině. Musím konstatovat, že zírám. Vůbec nebudu hodnotit to, co Amnesty International zjistila a uvedla. Jen se podivuji nad tím, že v té zběsilé záplavě proukrajinské a protiruské propagandy tohle hlásná trouba jako ČTK a novinky vůbec uveřejnili že by se začalo něco dít? A další příspěvek můžeme směle nazvat Už to začíná. Pevní vaštovka, takový pokusný balónek, takže uvidíme, jaké to nabere obrátky. Poslechněte si, co píše Roman Bednár, který v Německu několik let vedl nezávislé slovenské tiskové a kulturní centrum, a v současnosti vede v Německu jihoamerické tiskové centrum. Titulek První občan EU, který má být například z Bruselu zbaven majetku. Slovák Josef Hambálek má špatné politické přesvědčení. Rozsáhlý článek o tom přinesla i rakouská média, samozřejmě, že alternativní. V dalším uvádím z nich a doplňuji krátkými komentáři. EU vydalo příkaz první svého druhu vzít majetek slovenskému občanu EU z důvodu jeho nesprávného politického názoru. Zablokování bankovního účtu, trestní stíhání, zavření do psychiatrického ústavu, zákaz publikování, ztráta zaměstnání a podobně, to v EU jsou už dávnější opatření, jako potrestat a případně i umlčet renomovaných korona odpůrců, zlobivých bužičů a nebezpečných kritiků bruselské ideologie. V případě Slováka Hambálka Brusel zavedl novou, vyšší dimenzi trestání osob, které mají jiné politické smýšlení, než jej diktátorsky určuje bruselská ideologie. 21. července 2022 Brusel prohlásil další balíček proti ruských sankcí, týkající se ruských firm, které dosud nebyly sankcionovány. V této souvislosti na seznamu, kde bylo již více než tisíc osob, jejichž majetek v EU byl skonfiskován, přibyla další jména. Jedno z nich zní Josef Hambálek. Tento muž se ale nedopustil žádného trestného činu ani nepracuje pro nějakou ruskou firmu, která je sankcionována na východních svazích Malých Karpatů ve vesnici Dolná Krůpa vlastní na místě někdejší farmy větší usedlost, kde zřídil i nevelké vojenské muzeum. Na této adrese je i Evropská centrála nočních vlků. Ruský motorkářský klub Noční vlci byl založen během Gorbačovy perestrojky a má vazbu na Kreml a prezidenta Putina. Jeho členové se stali velmi známí a populární nejen v Rusku, zejména od doby, kdy v srpnu roku 2019 s nimi na motorkách absolvoval na Krymu několik kilometrů Vladimír Putin. Noční vlci zdůrazňují svůj ruský patriotismus, svou ruskou ortodoxii a svůj entuziastický obdiv Putina. A teď to přijde. To nepochopitelné a EU demokracii zahambující Josef Hambálek je vedle Aleksandro Zaldostanovovi, to je rudák z Ukrajiny, vůcovská osobnost nočních vlků. I na to má však plné právo a tak se vůbec ničím neprohřešil proti evropskému právu. Ale právě to se mu stalo osudné. A to jen proto, že se EU komise pod vedením von Leyen nejen v tomto případě doslova zbláznila, a na zmíněný seznam dala i noční vlky, ačkoliv ani ti se ničím proti Evropské unii neprovinili. A tak se na seznamu ocitl i Slovák Hambálek. Něco takového je absurdita non plus ultra. Hambálek se tak stal prvním občanem EU, který byl zapsán na protiruskou sankční listinu a to naprosto neoprávněně, jen proto, že sympatizuje s Ruskem. Slovenská vláda byla vyzvána, aby mu skonfiskovala, zmrazila majetek. Zmrazení majetku Josefa Hambalka je akt, který je v absolutním rozporu s evropským právem. Přitom Evropská komise není žádný justiční orgán, přesto se chová jako justice, která soudí a vynáší rozsudky. Pokud budou následovat další podobné akty, což je stejné jako Amen po kostelním ši, tak vznikne nová bezprávná dimenze trestání v EU. Může sloužit jako vhodný nástroj k paralizování opozice vůči protiruské politice Bruselu. Teď se podíváme do Kanady. Tři mladí lékaři nečekaně zemřou v malé nemocnici jen pár dní po čtvrtém mandátu COVID-Vax. 26. července 2022, tedy letos, to uveřejnil Natural News a po něm tento měsíc 6. Global Research. Malá kanadská nemocnice přišla o tři mladé lékaře během tří dnů hned poté, co byl pro zdravotnické pracovníky vydán čtvrtý mandát COVID-Vax. Společnost Trillium Health Partners v Ontáriu v Kanadě Rozeslala svým zaměstnancům s odstupem tří dnů tři sdělení, truchlící nad státou tří milovaných lékařů. Memorandum neodhalilo příčinu těchto náhlých a nečekaných úmrtí, protože nemocnice nadále prosazuje svůj čtvrtý mandát COVID-VAX na zdravotnické pracovníky, tedy povinnost čtvrté dávky. Generální ředitelé nemocnic, členové správních rad a administrátoři by se měli stydět za to, že se nepostavili za nevinné životy, které byly ztraceny v důsledku vakcín proti covid a všech těch, kteří byli zraněni a zabiti nelidskými a smrtícími protokoly. Nemocniční systémy nadále usnadňují zbytečné lékařské experimenty, které udržují globální genocidu. Tito bezpáteřní administrátoři pokračují v pronásledování kolegů ve zdravotnictví, kteří se nepodřídí těmto smrtícím a destruktivním lékařským experimentům. Zdravotníci se doslova zabíjejí kultovním způsobem. S každým přeočkováním musí prokázat svou věrnost tomuto kultu očkování. Posilovač po posilovači je ničí. První zpráva truchlí nad ztrátou doktora Lorne Segala, otolaringologa, který v letech 2016 až 17 sloužil jako vedoucí divize otolaringologie. V roce 2007 se připojil k partnerům Trillium Health a sloužil jako otolaringolog v nemocnici Credit Valley. Zemřel 17. července tohoto roku a zanechal po sobě manželku a tři děti. Druhá zpráva truchlí nad ztrátou doktora Stefana McKenzieho, neurologa z nemocnice v městě Mississauga. Doktor McKenzie přispěl pregraduálnímu a postgraduálnímu lékařskému vzdělání na Trillium Health Partners na Toronské univerzitě. Většinu času trávil péčí o pacienty s roztroušenou sklerózou. Zemřel 18. července tohoto roku. Třetí memorandum truchlí nad ztrátou doktora Jakuba Savického, člena týmu Surgical Assisting Trillium Health Partners. V roce 2013 dokončil školení v Credit Valley Family a v roce 2014 začal pracovat v Trillium. Specializoval se na léčbu bolesti a stal se lékařským ředitelem klinik bolesti v regionu a zároveň učil rezidenty rodinného lékařství. Zemřel 20. července. Náhlé a neočekávané úmrtí tří mladých lékařů s odstupem tří dnů by mělo vyvolat poplach v celém nemocničním systému a po celé Kanadě. Ale Trillium Health Partners bude i nadále ignorovat zřejmý problém, který je na dosah ruky, a rozpoutat další kolo nátlakových lékařských nekalých praktik na nevědoucích uctívačích očkování. Nejnovější statistiky z Kanady od 9. června do 9. července ukazují, že očkovaní představují 92% úmrtí na COVID-19 v tomto časovém období došlo v celé Kanadě k 4954 úmrtím na COVID-19 a očkovaní tvořili 3796 z těchto úmrtí. S každým dalším bůstem se procento úmrtí lineárně zvyšuje. Bylo 135 úmrtí u lidí, kteří dostali jednu vakcínu, 1174 úmrtí u lidí, kteří dostali dvě vakcíny a 2487 úmrtí u lidí, kteří dostali tři vakcíny. Aby toho nebylo málo, v roce 2022 přinesou většinu nových případů čtyřikrát očkovaní. Z 20 842 případů COVID-19 hlášených za stejné období Připadalo na 13 987 čtyřnásobně očkovaných. Očkovaní tvoří 93 z celkového počtu případů. Nejenže vakcína nefunguje, aby zastavila šíření COVID-19, ale je také hnacím faktorem nových variant, které převážně zabíjejí očkované. 1377 hospitalizací COVID-19 za stejné období bylo také převážně v očkované populaci. Přibližně 85 hospitalizací pochází od očkovaných a jsou to právě čtyřnásobní očkovaní 65 kteří jsou nositeli většiny těchto hospitalizací. Trudová diktatura stále vyžaduje tyto tzv. vakcíny, aby lidé mohli vstoupit do země. A vláda pokračovala v uplatňování diskriminační politiky aby přinutila stále více lidí k tomu, aby se nechali očkovat. Ve většině případů se ředitele a správci nemocnic příliš bojí oznámit pravdu a postavit se za své spolupracovníky, pacienty a rodiny. Když se na každém kroku budou klanět lékařské tyranii, budou i nadále nečekaně umírat v rukou tyranů. A když už jsme u té Kanady, tak se tu ještě zdržme pomocí Vacines News, které napsali: Kanadská hospicová skupina prosazuje normalizaci eutanazie dětí, které trpí mnohé kvůli zraněním způsobeným očkováním. Kanadský virtuální hospic CVH právě vydal dětskou knihu činností která naznačuje, že trpící děti jsou hlavními kandidáty na asistovanou sebevraždu, známou také jako eutanázie. CVH 26. července oznámilo světu prostřednictvím Twitteru, že jeho publikace Might – Medical Assistant Ending je nyní připravena. Byl vytvořen pro mladé lidi, kteří mají v životě někoho, kdo může mít might. Vysvětluje tweet spolu s barevnou, prosmrtící grafikou, jasně navrženou tak, aby oslovila děti. Publikace obsahuje mnoho takových obrázků a grafik, stejně jako mladistvých fontů, které nakonec vedou děti k objevu, že existují tři léky, které mohou člověka zabít. Cílem je, aby asistovaná sebevražda dětem připadala normální a zároveň jim přivodila myšlenku, že to není jen pro staré lidi. Mají plná propagandy, která má dětem vymít mozky, aby věřili, že eutanázie je snadná a bezbolestná. O této otázce se velmi vedou spory i v kruzích eutanázie a vhodná pro lidi všech věkových kategorií, kteří mají velké životní potíže. Jde spolu s další podobnou knihou činností nazvanou Já a moje nemoc. Která rovněž naznačuje, že asistovaná sebevražda nebolí a je normálním způsobem, jak zvládnout chronickou bolest a další nemoci. Pokud je poselství zasílané touto barevnou a poutavou knihou činností, že eutanázie je normální, neškodný čin, který nebolí, je vhodné pro každého, kdo trpí bolestí, jak může nemocné anebo trpící dítě uniknout k závěru, že by to pro něho mohlo být vhodné řešení, zvláště poté, co se majt rozšíří na nezletilé. Ptá se Alex Schadenberg, píšící pro LifeSite News. Kanačtí daňoví poplatníci financují svůj vlastní zánik. V roce 2004 byla CVH průkopníkem virtuálního úsilí o eutanázii v Kanadě. V té době CVH spustila vůbec první webový zdroj, platformu, která by mohla řešit některé národní mezery v paliativní péči. Snaha CVH by byla prvním pokusem o to, aby byla eutanázie pro Kanaděny snadná jako facka a to tím, že by je virtuálně propojili s řadou zdravotních specialistů zaměřených na asistovanou sebevraždu. V roce 2004 CVH dosáhlo svého cíle se 34 tisíci případy. V roce 2020 se toto číslo zvýšilo na 2,3 milionu případů. CVH je mimochodem silně financováno kanadskými daňovými poplatníky. Regionální zdravotní úřad ve Winnipegu do něj lije peníze, stejně jako Hilt Canada nebo veterán Affairs Canada. Podle doktora Joela Zivota, anesteziologa a lékaře kritické péče na lékařské fakultě Emory University, neexistuje způsob, jak skutečně zjistit, zda je eutanázie bezbolestná, jak tvrdí její zastánci, protože nikdo nikdy skutečně nesledoval proces u oběti. Monitory se nepoužívají, říká. Neexistují žádné monitory měřící mozkové vlny nebo srdeční aktivitu. Doktoři říkají, že by to osobě a rodině ubralo na intimitě zážitku. Jinými slovy, zabití léčivy pravděpodobně bolí a establishment se jen vymlouvá na intimitu, proč by nikdo neměl mít dovoleno to zjistit jistotou? Zivot by rád viděl pitvy prováděné o úmrtí majit, aby přesně viděl, jak farmaceutické jedy, které ukončují život, ovlivňují lidské tělo. Vyhýbání se použití paralyzujících látek během procedury by umožnilo realističtější posouzení zkušeností příjemce majit, tvrdí. Děti, které při sebevraždě přijdou o rodiče nebo sourozence, mohou být touto zkušeností hluboce traumatizovány, napsal na Twitteru doktor Christopher Leon a vyjádřil obavy ohledně nové knihy Aktivit od CVH. Co se stane s dětmi, když lékaři pomohou sebevraždě místo, aby ji zastavili? Co k tomu dodat? Snad jen to, že nejdřív děti poškodí a pak je budou zabíjet. Inu Nový Světový Řád A teď něco pro odlehčení. Skupina nudistů pronásledovala v Brně zloděje kola. Scéna, jak vystřižená ze slavných francouzských komedií o četnících se udála v těchto dnech v Brně. Hlavní roli byly nudisté, kolo a oblečený zloděj. Ten se plížil okolo nudistické pláže na Brněnské přehradě a využil příležitosti, kdy majitelka bicyklu v hodnotě asi 30 tisíc korun spokojeně usnula na dece. Z poklidného dřímotu ji vyrušil křik ostatních nudistů, že jí někdo krade kolo. Ohledla se a skutečně spatřila mladíka mizejícího s jejím strojem. S čím ale zloděj nepočítal bylo to, že okamžitě se ze svých dech zvedl houf, celý houf nudistů lačnících zloděje dopadnout. 26-letý zloděj si prý z více směru útěku neprozřetelně vybral ten, který vedl do kopce. Po pár metrech tedy podle svědků kolo odhodil a běžel ke zdejšímu bufetu, kde ho skupina pronásledovatelů i tak dopadla. Popsal mluvčí strážníků Jakub Gánem. Jeden z přihlížejících zavolal na linku 156, zatímco mladík se prý ukryl pod deskou stolu. Kolem něhož si až do příjezdu hlídky městské policie posedali rozlobení návštěvníci pláže, aby nemohl upechnout. Poznat dotyčného nebylo pro strážníky nijak složité. Kromě toho, že ho ostatní neustále hlídali, byl mezi nimi jediný oblečený, dodal mluvčí. Vzhledem k hodnotě kola případ strážníci předali republikovým policistům. Moje představivost jede na plné obrátky. To měl asi ten Fair do doby svého začení pod tím stolem náramný výhled. Jen jsem se z toho článku nedozvěděl, ne v tom článku nejsou uvedeny žádné podrobnosti, jestli si okolo toho stolu sedli jen muži nudisti, a nebo jestli tam také byly nudistky. To musel být výhled. A představte si, kdyby ten zloděj byl čtyřprocentní, ovšem když se tak na to koukám, tak těch procent je dnes více, a tudíž riziko pro ty heteráky sedící za stolem bylo výrazně zvýšené. Tak jak bylo uvedeno na začátku, už mi tam chyběl jen Louis de s tou jeho skvadrou a já dodám, anebo Peter Sealers, co by komisař Kluzo, který by byl na stopě. Je ovšem možné, že tomu zlodějíčkovi bylo vedro a tak se chtěl rychle dostat do chládku. A ještě jedna zajímavost, tentokrát z vědeckého světa. Místo hvězdy zveřejnil vědec kolečko salámu. Teď se za to omlouvá. Francouzský vědec Etienne Klein se musel omluvit za falešnou fotografii hvězdy Proxima Centauri. Na Twitter totiž na konci července umístil místo snímku nejbližší hvězdy od slunce obrázek plátku španělského salámu Chorizo, čímž chtěl upozornit na bezhlavé sdílení neověřených informací na sociálních sítích. Fotku ale sdíleli tisíce lidí. Chci se omluvit těm, které můj hoax, jenž nebyl ničím originální, mohl šokovat. Jednoduše jsem chtěl vyzvat k opatrnosti ohledně obrázků, které, zdá se, hovoří sami za sebe. Napsal ve středu na Twitteru fyzik a filozof vědy. V závěru minulého týdne Klein na stejnou sociální síť umístil zblízka pořízený snímek plátku Choriza na černém pozadí, který na první pohled červeného trpaslíka spektrální třídy M opravdu připomíná. Fotka Proxima Centauri, hvězdy nejbližší slunci, napsal v příspěvku a uvedl, že fotografii pořídil vesmírný teleskop Jamesa Weba. Ten do vesmíru vyslala americká vesmírná agentura NASA společně s partnery z Evropy a Kanady a v červenci zveřejnila první snímky ze zařízení včetně úchvatné mlhoviny Karína nebo pohledu na kupu galaxií. Takové detaily. Každý den odhalujeme nový svět, napsal fyzik ke snímku uzeniny. Rudá barva paprikového čoríza a bílé až tmavě červené kousky masa a tuku zmáty řadu lidí, kteří v nich viděli rozhavenou hvězdu. Příspěvek okomentovali stovky lidí a tisíce ho sdíleli, což je mnohem víc než Kleinem sdílené opravdové snímky z vesmírného teleskopu. Překvapilo mě, jaký to nabralo spát. Myslel jsem si, že si lidé okamžitě všimnou, že jde o falešný obrázek, řekl AFP Klein. Podle kterého fotografii neironicky sdíleli i novináři velkých francouzských stanic. Fyzik trvá na tom, že nechtěl nikoho zesměšnit, jenom rozšířit povědomí, jak snadné je naletět nepravdivým informacím. Sám za sebe musím říci, že po přečtení této zprávy jsem si jen potvrdil, jak snadné je s těmi, co nepustí šmatla fond z ruky, manipulovat. A máme tu předposlední příspěvek. I e nadhled live, polarita názorů ve společnosti. Rozpolcenost české společnosti není v evropském měřítku ničím výjimečným. Setkáváme se s ní v řadě jiných zemí. Poděkovat za ní můžeme politikům, médiím a vlastní neschopnosti rozeznat lži a propagandu od reality. Mediální masáž je výsledkem snahy dostat lidi tam, kam je elity pro svůj prospěch dostat potřebují. Pevním zásadním důvodem k názorovému rozdělení společnosti je částečné uvědomění některých o tom, že současné dění postrádá logiku, Zatímco jiní ji stále hledají. Ti, kteří si myslí, že vše musí mít svou logiku, nedokážou pochopit vznik Green Dealu, Green Resetu, respektive jejich původní jevy a myslí si, že dezinformátoři straší. Nejsou poté schopni přijmout potřebu vzepřít se politikům, protože jim nedochází, kam to směřuje. Pokládají otázku, proč by tomu tak mělo být když jde o totální nesmysly. To se přeci nemůže stát, jenže ono se to děje, a nikoli v postupný, ale spíše razantní přechod k naplnění představ tvůrců těchto uchylností je realitou. Takže prvotní příčina k dohadům uprostřed společnosti je hledání logiky v krocích politiků a prezentaci médií. Již pár let nám vtloukají do hlavy existenci klimatických změn, které sami podporují snahou ovlivnit počasí i za cenu poškození zdraví lidí. Vznikl spor kolem chemtrails, o jejíž existenci někteří povýšeně pochybují, jiní přinášejí důkazy o tom, že jsou součástí změn počasí. Horké dny jsou nám prezentovány mnohem výrazněji než ostatní přestože jejich četnost výskytu ve skutečnosti nijak nepřevyšuje dlouhodobé průměry. Jinou otázkou jsou časté výkyvy typu tornád, bouřek a podobných úkazů, v tom ale mají prsty právě ti, kteří pravděpodobně sáhli k chemii a kropí planetu z letadel. Klima se stal hlavním tématem, kolem kterého se točí mnoho událostí. Nicméně nápomocným připravovaným změnám se stala covidohysterie. Dva roky mediální masáže a lží z úst politiků, vytvoření obrovského vakcinačního biznisu a naprostá neúcta k lidskému životu, tak by se dalo vnímat dosud nekončící období, na kterém Big Pharma vydělala desítky miliard dolarů, eur, jenů a rublů. A s ní i všichni přisluhovači, včetně médií. To už stojí za nějakou tu manipulaci s Davem bez ohledu na následky v podobě poškozeného zdraví a mnoha úmrtí spojovaných s léčbou covidu. Protože jeho potenciál nebyl dosud vyčerpán, pojede se dál. Kritici jsou umlčováni, zavíráni, mnohdy dokonce záhadně a nečekaně zesnuli. Odborníci vystupující proti covidové mafii byli od počátku zatlačováni do pozadí, dehonestováni, a slovo dostával miliardář bez lékařského vzdělání a majitel mnoha farmaceutických podniků Bill Gates. Za peníze si lze koupit vše, tedy i VHO, OSN a další organizace, zrovna tak jednotlivé vlády. Nejenže na covidu mnoho lidí raketově zbohatlo, zároveň je zneužit k urychlení Green Dealu a Green Resetu. A nebýt ukrajinské krize, možná by si toho řada naivních lidí moc nevšímala. Naštěstí od počátku existují tací, kteří v covidové náboženství neuvěřili a postavili se proti němu. A ti samí lidé se spírají i Green Dealu a Greenersetu, protože jim včas došlo, že mediální manipulace je směrná. A rozhodně nelze očekávat záměrné lhaní v jedné zásadní záležitosti a křišťálově čistou pravdomluvnost v jiné. Pokud tedy média, politici dokážou ohýbat pravdu k prasknutí v otázkách klimatu a pandemie, nečekejme změnu v jiných směrech. Tím se dostáváme k Ukrajině. Jestliže jste nepřevzali názor prosazovaný médií na COVID a klima, Těžko můžete nepochybovat o přístupu těch samých manipulantů k ukrajinské problematice. Ono se stačí vrátit pár let zpět a najít zprávy staré 8-10 let. Fiala mluvil jinak o EU, o Majdanu byly při nejmenším rozporuplné zprávy a Azov nebyl přijímán kladně. Občas prosáhly zprávy o útocích Ukrajinců na Donbas či zločinu v Oděse. Dlouhodobá nenávist vůči Rusku nebyla překážkou k velmi čilé obchodní spolupráci a Vladimír Putin byl brán za partnera. S jeho snahou vrátit Rusku bezpečnost, důstojnost a prosperitu, o které přišlo za dopělcina a které vyvrcholilo vstupem na západem zneužitou Ukrajinu ve chvíli, kdy už nešlo přehlížet masakrování rusky hovořícího obyvatelstva na východu země, se začaly prohlubovat nenávist a zloba vůči Moskvě. Je evidentní, že Rusové dlouhodobě monitorovali dění ve své bývalé svazové republice a přesně věděli, kde mají zasáhnout. Média a Západ rozjeli drsnou protiruskou propagandu, které opět důvěřiví v covid a klimatické změny uvěřili. Další dělení společnosti je tady a s ním i Ukrajinci na Václaváku vykřikující vše bude Ukrajina a prezentující se symboly fašistických bojovníků z Azovského praporu. Jsme svědky šikanování našich občanů a brzy po zahájení školního roku i dětí ukrajinskými uprchlíky. Součástí pomoci Ukrajincům je drancování státní pokladny a přijdou další průvodní projevy ukrajinizace. To vše podpořeno ideologickým šílenstvím ze strany vládní pěti koalice a médií. Polarizace názorů ve společnosti je tak podpořena veřejným vystupováním politiků a medializací těch správných názorů. Je probuzena nenávist mezi lidmi. Opět potkáváme na zcela logiku postrádajících místech zaruškované lidi. Vidíme ukrajinské vlaječky a vnímáme každé elektroauto, které nás přibližuje ke ztrátě svobod. Někteří přemýšliví a odpůrci současného směřování jdou dále než jiní odmítají platit kartami, preferují hotovost, dělají vše pro zachování soukromí. Extrémisté dokonce používají co nejjednodušší mobilní telefony bez možnosti připojení k internetu dochází ke střetům mezi zastánci nutného pokroku a těmi, kteří s nostalgií vzpomínají na dobu, kdy byl život normální a bez neustálých lopingů. Logika se vytratila a před ní se dostali hamižnost, touha pomoci a snaha změnit svět k lepšímu pro tu nejužší možná část obyvatel planety, tedy pro nejbohatší. Ostatní se stali jejich přítěží. Ovšem jen někteří jsou s tím smířeni. Echo 24 napsalo: Nepřijatelné výhrušky šéfa BIS. Chce bránit Vystrčila a Pekarovou proti znevažování. Nezávislá organizace Společnost pro obranu svobody projevu se pozastavila nad výrokem šéfa bezpečnostní informační služby Michala Koudelky. Znevažování předsedy Senátu a předsedkyně poslanecké sněmovny má podle něj tendenci nahlodávat důvěru společnosti ve stát. Očekává ještě masivnější útoky a tvrdí, že bys musí být připravena reagovat. Koudelka to prohlásil v rozhovoru pro server Seznam zprávy. Je myslitelné, aby něco takového prohlásil šéf tajné služby v demokratické zemi? Táže se organizace. Šéf by z koudelka v rozhovoru varoval před takzvanou pátou kolonou v Česku. Vzpomeňte si na docela ošklivé útoky na ministra vnitra nebo ministrní obrany, která dělá velmi odhodlaně a dobře svoji práci. A velmi odvážně, musím říci. Přesto místo poděkování čelí velmi nevybíravým útokům, řekl koudelka a podotkl, že znevažování předsedy Senátu a předsedkyně poslanecké sněmovny nahlodává důvěru společnosti ve stát. A to ve chvíli, kdy čelíme tak vážnému ohrožení. A ty útoky budou pokračovat a budou ještě rozsáhlejší a masivnější, možná zrádnější. Ale my na ně prostě musíme být připraveni reagovat, varoval Koudelka s tím, že se by z této hrozbě věnuje, ale má své limity. Ten úkol je především na vašich bedrech, na bedrech novinářů a také na bedrech politiků, podotkl šéf BIS. Společnost pro obranu svobody projevu na výrok BIS na to bude muset reagovat, odvětila slovy. Je myslitelné, aby něco takového prohlásil šéf tajné služby v demokratické zemi. Pod příspěvkem na Twitteru se rozjel lítý boj mezi zastánci svobodného projevu a lidmi kteří neodmítají jeho regulaci. Inu tak. Blíží se konec funkčního období prezidenta Zemana a tudíž i jeho veto na povýšení plukovníka čekatele koudelky na generála. Je potřeba se zviditelnit a dobře zapsat u současné vlády i když proč zapsat. U téhle pěti kolky už zapsaný je, takže osvěžit paměť a pak už jen zbývá se těšit že už konečně nebude čekatelem. O čemže to mluvil? O tom, že jsou tací, co znevažují Pekarovou a vystrčila. Pro Boha to přece nejde, ti se znevážili sami, nebo že by chtěl honit je? Nebo že by ten čekatel na generála nezaregistroval, že ti dva jmenovaní znevažují celý národ tím, že nepřehlédnutelně trčí ve svých funkcích ale je docela možné, že to šéf bys jen tak nějak špatně formuloval, nebo novináři, jak je jich dobrým zvykem, jeho výroky překroutili a on ve skutečnosti řekl, že pozici předsedkyně poslanecké sněmovny bude muset chránit před znevážením úřadu hloupými výroky Pekarové Adamové. O vyskakujícím Pepkovi nemluvě. To by dávalo mnohem větší smysl. Nejpravděpodobnější variantou nejspíš bude, že napříště by mohla BIS začít fungovat jako ochranka vládních činitelů. Tak nějak podobně po soudružsku byly chráněny ty, slovy dneška, elity dřívějšího režimu. Jinými slovy, z BIS vytvořit takovou STB či Geheime a akorát pod jiným názvem, pokud se ale už tak nestalo. Už jen vrátit do ústavy s patřičnou úpravou článek 4. Nebo že by se totalita vracela? Tomu se mi ani nechce věřit. V dnešní době, v době plné lásky, porozumění a sdílení. A proto mě potěšilo, že na jeho obranu okamžitě vyrazila uvědomělá úderka, která uvedla jeho výroky na pravou míru, něco ve stylu opravních všeobecně uznávaných omylů, které je potřeba opravit. Takže pomocníci pomocné stráže, pardon, pomocníci pomocníků čučkařů, opravují výroky šéfa dobrého oddílu Chojkovice Brod, něco ve stylu výroku Bajdna, kdy druhý den po jeho výlevu přijde Bílý dům s vysvětlivkami, že on to tak chuděra nemyslel. Jen jsem zvědavý na to, jak správně po čučkařsku vysvětlí, že ten jejich náčelník kdysi mluvil o tom, že by se měly změnit osnovy ve školách aby se historie učila správně. Nevím, jestli náhodou nedodal, tak nějak po údernicku. Jak se tak na to dívám, tak své znevažování čekatele na generála budu muset v dohledné době ukončit, protože až ten zákon o tom, že máme určité osoby velebit, budou ve žvanírně odsouhlasovat, tak nějaký uvědomělý posranec tam vpašuje přílepek stejného změní, který se bude týkat i našeho čekatele. Tak pozor! Od teď už jenom chválit. Pojďte mi, prosím, na kterého poslance se mám obrátit, abych navrhl novou znělku v poslanecké sněmovně, která by navíc sloužila jako hymnu z té nejlepší z nás, třetí nejvyšší osobě ve státě, osobě národem milované, stojící v čele poslanecké sněmovny. Jsem přesvědčený, že se určitě najdou davy těch, kteří s mým návrhem který za moment uslyšíte, budou souhlasit a ani nebude potřeba vypisovat referendum, nebo to bude optická většina.